Nazdar, vítaj, hovno, chytaj, čere. Dneska ze skřetí maskou, aby to, kteře pasovalo, tak jsem si nasadil. A dneska opět najebus, Lord Lucifer je opět ožralej. To vy máte rádi, ne, vy kurvičky? Máte. Dneska se půjdeme podívat na tuhle pecku Middle of Earth Shadow of War pan prsténu. Prostě nebudu to anglicky číst, kurvičky. Prostě nebudu to číst. Je to prostě mezi pan prsténu a Hobbitem. Takže se kurevsky usaďte a bavte se, kurva, protože dneska to bude pecka. Zahrajeme si tohle a těším se tež na to hodně. Vy kurvičky. Čau, Luky. Tak. Máme tady na výběr. Ale nevím prostě, jestli kurva, počkej. 8 zápis gry. Continue. Píče. Babu, jo. Nová hra. Já jsem to chvíličku hrál. Čede, ale pak přišly další nové hry. No a já jsem to nespustil, že? Potom. Nízky, no, dáme normál. Tak jdeme na to, ne? Tak jdeme na to. Než si zase zvyk na to kurevské ovládání, to potrvá. To potrvá. U každé první epizody. Pokud se divíte, slabé rozlišení, tak se omlouvám. Nic jiného mi to nepovolilo. A wife. This is beautiful. And a son. And I buried them along with everyone I even knew. What has happened to me? Am I dead? Of light and dark. You're bound together, Talion. My life and yours. Who are you, Wraith? I shaped the history of Middle Earth. I crafted the Rings of Power. Celebrimbor, greatest smith of the Second Age. Sauron deceived you into making the rings. Tortured both you and your kin. Perhaps that pain was what connects us. I should have died with my family. I thought you wanted revenge. But there is only one way to close the circle. To defeat Sauron. The time has come for a new ring. Nový prsten. The world of men is ending. Nový ukovaný prsten. Oh yeah, vy kurvy. Oh yeah. In the fires of Mount Doom. A ranger and a wraith, bound together in death, craft the one thing that could challenge the Dark Lord. A ring of power. But power can blind those who seek it, and even the strongest bonds can be broken. The future I have seen cannot come to pass. Celebrimbor!
death calls to you again, Ranger, how do you answer? Yeah, well, Jenna. Talion, this is beautiful. Where did you find it? I still have a few. So překrásné. Nestíhám polsky číst. Co se stalo? Nothing can be changed. We must leave this place. We can go. Musíme opustit tohle město. Nie. Nie. Vzpomínka. Zbuď se, Talione. Zbuď se. Vezmi si miláška. The Wraith calls to you. I call to you. Wraith! Where are you? Husina, Minorme, Husina leze. Já tomu rozumím polsky, takže omlouvám se ti, kteří tomu nerozumí, no. Okay, tady začneme, já si dám ještě ločka. Jdeme na to. Nevím, jak se ovládá. R2. Tu máme první od skřeta. Need to keep quiet. Uru, hi. To jsou jenom psání. These orcs are preparing for war. Nothing here but shadows and death. Never know what you'll find here. This place gives me the creeps. Máme tady kolem sebe plno skřetů. Z Mordoru. A z Mordie. Tady se skloňu. Tady se skrčím. A, nám to vysvětlit později. Skřet.
třetí už nás útočí, no. To slabí jak sračky. No pojď. Lidi vidí na pár křetů. R2. No jo, no. Jdeme následovat. Černý ublak. Černou stopu. Zareklíme. Pavoučci. Pavoučci. Všude sami pavoučci. Co se týče menší rozlíšení, tak se omlouvám. Jedině mi to vzalo 720. Bohužel. Co se ti stalo? Odula, odula. I called you here for a reason. You will return him to me now. You are brave. Yes, yes. Odvážný. But it is not your sword that will save him. A to není mečem, ale. How much are you willing to sacrifice? To suffer. To suffer. I have given up everything. Not everything. Not yet. Ještě nie. You want the ring? You would give me the ring. Chceš dostat prsten? For the ring. And find myself beside him in your web. I am Shelob. Shelob, no. Odula, Shelob. I wouldn't give it up either. Přítelkyně od Saurona. Wait. Time now. Ale ona ho zradila. Saurona, takže chovala se. Oj, kurva. Ring. I'm impressed, Rand. It must mean something to you. Go to your puppet before he dies. Shelob!
came to fight is not here. The ring is lost. So look to Minas Ethel and the Dark Lord's armies that surround it. Look to the Palantir. Sauron will not stop until all of Middle-earth is dominated. The Palantir must be protected. Ethel. I must know if Shelob's vision holds true. Takže Minas Ethel, jo? Třeba je varovat, že? Dáme si cigárko, vy kurvičky. Obleženě. Minas Ethel. Obležení Minas Ethel. The spider showed us the truth. Gondor's last fortress in Mordor cannot fall. Skřet ji utočí. Minas Ethel bude Minas Morgul. Nebo já nevím, čo tam bude. Jestli Minas Morgul nebo jiné území, co já vím, čo to. Ale budou tam sídlit Nazgûlové. With it his armies will be unstoppable. The fate of the city matters not. I will not let them be slaughtered like my brothers at the Black Gate. Moment. Já vám hned odpovím. Taking out the captain should buy the Gondor. Já kapečku jsem zapomněl, když jsem velký fanda. We must find a worm and make him talk. Moment. Moment. Čede. Hned se budu věnovat. Moment. Jo, přesně tak. Minas Morgul. Přesně tak. Minas Ethel bude potom Minas Morgul. Jak jsem řekl na poprvé, no, nepatřil jsem se. Normálně jsem se trefil. Čede. Já si dám ločka.
a city and you're a grunt. There. His mind is weak. Mají slabý úmysl, jo, jo. Something just... Who leads the search for the Palantir? Nějaké vojsko. Oj, oj, oj. Jaké má slabiny. A to do, a to do, kapitán. Dobře, jo. Leading the search is in the lower city. Then he will go no further. Počkej, jak se kleká vlastně. Tu vidíme, jací jsou vojáci, všude možně, ale to je dobré. Ale já chci, počkej, kleknout. Jo, tady. Tu šel skřet. Kde je do píči? You should have kept your mouth shut. Now we're stuck back in the rear instead of where the fighting is. Not to me. What was that noise? I've seen it! For the war team! That's right. Is murder. On je tam, jo. Pojďte vy zmrdí. Jaký další skřet? Se ukáže? Lučešník. No to je nic příjemného. Další nějaký vůdce.
Další češník. Další. OK. Tak pojďte vy zmrdi. Nějaký vojvůdce. Všichni, jo? Zimbrda. Kurva, to ovládání je nezvyklost. Ale trefil jsem ho. Takže to je dobré. A i tak jsem ho trefil, ty vole. Čumím, fakt jako. It doesn't look good for the Gondorians. We have to help. The Palantir is a powerful artifact. If we were to possess it, we could turn the tide. Tak se ty kuky berou. Musím na to přijít, no. Možná se mi to automaticky uloží, no dobré, no. Co je tady? Stopy. Kde pak to je? Orky, jo. OK. Okay. Co Luky, líbí se ti stříjí meček dneska? Tam je, nahoře. Krůk. Krůk, uruk. Sekundu.
první kapitán. Čede, první kapitán. My bychom měli aj lézt na ty budovy. Jak se tam léze, kurva? Aha. Už vím. Slavič, srát. I dare you! The assault cannot be stopped. Your brother's here dead and butchered. And there's nothing you can do about it. Je dole zmrt. Jo, jasné, chápu to. Tady si budeme vylepšovat. Slabý, slabý. Why are you out here alone? My raiding party was trapped in the lower city overnight. How many of you were there? Not enough. Enos Ethel still stands. We're about to lose the middle city, Ranger. They'll be closing the gate if they haven't already. We need to get up there as fast as we can. We'll be right behind you. Wait. What is your name? Idril. Talion. Don't fall behind, Talion. We've lost enough men today. OK, jdeme za ní. Do you hear that, Ranger? They're closing the gate. Then let's cut a path up there. Sergeant Tarantor's going to need our help. Let's move. Ah, třetí. Thank you.
Jdeme bojovat. Kurva. Zmrdej jeden, pojebany. No pojď ti čuráku, pojď. Zmrdí jedni zajebaní. Tak, pojďte vy zmrdí. Kam zdrhat přete? Tam nahoře je nějak moc chatu. Tady jsou nějací zmrdí, jo, pojďte! What the fuck, že zmrdí? No, pojď. Kam mě to vedete do píči? Vy sami nevíte, kde máte jít, že jo? Že je to tak? Jo, tak už valím. Když se sezmu.
kurva. Co jsou tak ti čuráci? Slabý, slabý. Když mi dali pár ťafek, ale já se vždycky zvednu. Já se vždycky zvednu. Co pak to tu máme? Okay. Kurva. Do piči. I gave you sight, Grave Walker. Aj Varka, pičo, Vojka, pičo. Jojo, piča kurva rododentro, piča kurva, la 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 la, piča kurva rododentro, rododentro, piča kurva rododentro, piča kurva rododentro, piča kurva. Ve smrdi pojebani, pičo, jedna. Fajně jsem ho dostal, kurva, fajně. We've lost the middle city. We made them pay for every inch of ground, but they now hold it. Then our fate will be decided here. Our inner wall is our strongest, and we have double their archer. We cannot match the orcs for their numbers or ferocity. Now our people have held back Sauron's forces before. But some things were lost forever. Yes, of course they were. Go to the Great Hall. Secure the relics. My place is here. Make sure they are taken to Henethamon. Is that an order? Hmm. You must understand. Hledám něco, hledám. Ah, už ho mám. Yes. That is an order. Then I'll see it done. I'll be back on the wall before the next assault. A ranger from the Black Gate. I heard you were all dead. You heard the truth. If you've come to fight for Minas Ethil, Ranger, report to Captain Baron. Not come to join your army, General, but for the Palantir and its safekeeping. Protect the city and the Palantir will be safe. However, our raiding parties are targeting enemy captains in the lower city. Ne boj sa. Poradím si s tím. It's about time they tasted fear. The men are assembled, General. Thank you.
Misia splněná. Čede, ještě tak chvíličku. Zahraju si. A potom až asi v pondělí nebo v nedělu, co já vím, spustím další stream. Co chci vám říct, taková novinka, pozvánka. Pokud to vyjde, jak to má, tak ve čtvrtek přijde ke mně na návštěvu princezna a jeho brácha. A uděláme streameček asi v Mortal Kombat nebo o něčem, kde bychom mohli hrát ve dvojku. A máte se na co těšit, kurva, bude to chlastando jak svíňa. Bude to fakt chlastando. Vousatý Ježíš ne, zúčastní se. Teď pro jednou se Vousatý Ježíš nezúčastní, ale bude jakoby princezna jeho brácha. Takže to bude tež prdel. Vousatý Ježíš, s Vousatým Ježíšem jsem aj mluvil, popravdě. A možná 8.11. se zúčastní nějaké akcičky aj u mě. Ale jen možná, jen možná. Možná zahráme Nikdy sem, nebo já nevím. Uvidíme. Dneska to takové na pohodu. Nemám v plánu hrát jak dlouho, to ne. To fakt ne. We need to secure the Palantir now. The city is weak and it will not hold for much longer. But we cannot leave the Gondorians to their fate. Castamir is right. By protecting the city, we protect the Palantir. Look. The towers bear his mark. Those were my towers once. Now Sauron's corruption spreads beyond the borders of Mordor. Celé věžičky musíme ovládnout. Jinak to bude mít pod sebou Sauron. Tu máme generála. Ale píču, nechci nic takového. We will dismantle his hold on Minas Evil. We will shame. Jen si tu něco se podívat, co to tu je. Musíme tam nahoru jít, no. Ale já bych si kurva počkat. Zadaně. Jo, to víme, zadaně víme. Jo, tady to potřebuju, přesně. Prince vždycky hodí. Máme druhou úroveň. Hm.
These Hydea are but dark imitations of the Palantir. But we can turn Sauron's low craft against him. These towers can give us sight. We will purify them and make them ours. Here we see all that has been lost, all that will be lost if his corruption is allowed to return. Počkej, jak se ta značka dává? To je nějaký generál. The Shriekers are coming for you. But since they ain't here now, looks like it falls to me to hack you up. Zdar, leprikone. Tak pojď. Pojď ty zmrde. Zapomínám tlačítka. This one was trying to be subtle. One of Mordor's assassins. There will be others. Kurva. Still a loser.
To bylo tak tak, ty vole. To bylo tak tak, ty vole. Ale už jsem ho skoro měl, no. Nevadí. Dneska s maskou, ano, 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 ano. Ale já jsem tu jenom už jenom na chvíličku, fakt jako. Má větší úroveň, no, když mě zabije, no. Češtině to není. I was dying. I could have been reunited with my family. That is long past, Talion. Our work is not yet done. To jsou zrádci, skurvení. Vezmeme si to. To je tam. Podíváme se na souboj. If you had a spine, you coward, I'd tear myself free and rip it out of you. We're gonna need a wagon for the troopers' heads and a pike for the head of their captain. He's above us!
Hunter Ranger! Knock it! There's a trick for ya! Kurva! My Uruk will take you! Jich tu jsou dva, ty vole! Was the last straw. Now, I'll have your head! Just try it! Got a surprise for you. I have to block. Not a chance, Ranger! Kurva!
Tak, obsadíme ještě tu druhou věříčku a asi to dneska bude konec, asi jo. Něco jsme odehráli, něco jsme pořád si zvykáme na ovládání, pořád si zvykáme na ovládání, ale tak časem si zvykneme, to jo. Tak. Kurva. Musím to prostudovat to okolí. OK. To by bylo čede. Tak, pro dnešek to zakončíme, mějte se hezky a zás kurva do píčí, vy moje kurvičky, příště, buď v neděli po šichtě, nebo v pondělí, mějte se fajn a čus, vy kurvičky moje, čus.